Vítám vás u videa, kde se podíváme na BTC Flow, je to faucet na Bitcoiny. Jednoduše se přihlásíte vaším valetem účtem Bitcoinovým a začínáte vydělávat. Vlastně se vám začíná přepisovat samo. Můžete, tady vidíte, jak se to přepisuje. Tady vaše maximální náplň vašeho zásobníku, váš zásobník je v prvním levelu tady těch 12 a přichází vám tady těch 15 za minutu Bitcoinu. Připsat do vaší balance můžete tento stav kdykoliv v obsáhním kapči. A máte Bitcoiny na vašem účtě úplně jednoduše. V případě, že budete chtít, aby se vám tyto Bitcoiny připisovaly ještě rychleji, máte možnost upgradeovat na druhý level, kde už se bude připisovat víc než dvakrát tolik za minutu, takže to pojede rychleji a čas do maximálního naplnění zásobníku tady toho už bude zhruba 50 minut. Teď v prvním levelu je to necelých 10 minut. Takže můžete vydělávat. V případě otázek máte tady nejčastější kladené otázky. Tady máte výběry za poslední chvíle. Affiliate program 20% za doporučení. Váš doporučující link. A tak. Takže zpátky ke hře, tady vidím, že to nabíhá a jede to fakt pěkně. Jak jsem říkal, těchto 12 dosáhnete v prvním levelu zhruba za 10 minut, to znamená, že až tady bude 12 tisíc, tak se načítání zastaví a čeká to na potvrzení kapčou. Tím vylepšením na druhý level se to zastaví až u 180 tisíc, což je těch zhruba 50 minut. Takže hurá do toho a vydělávejte. Ještě jednou, když byste chtěli urychlit váš upgrade na druhý level, kdybyste to chtěli trochu urychlit a vložit bitcoiny na tento účet, tak se to dělá tak, že tady tohleto je ve skutečnosti váš bitcoin účet tady tohoto faucetu. To znamená, že když vložíte bitcoiny na tento váš účet, tak se vám objeví tady v balanci a z této balance můžete potom upgradeovat na další level. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý a tak dále. Tady už vidíte, kolik je maximální měsíční výdělek, kolik je Bitcoinu za minutu a tak dále. Jo, můžete si to v klidu sami prohlídnout. V případě, že chcete vybrat peníze, je to na váš Bitcoinový účet, vložíte sumu, dáte vyplatit. Výplata se provádí během krátké chvíle, to už vidíte ve faku tady v téhle kolonce. To by bylo všechno. Rád vás uvidím. Naschledanou.